Kenneth Bianchi. Klasifikace sériový vrah. Alias Škrtic Hillside. Datum zatčení 12. ledna 1979. Výše trestu doživotní trest odnětí svobody. Modus operandi uškrcení a znásilnění. Počet obětí více jak 14. Období vražd 1977 až 1979. Kenneth Alessio Bianchi je odsouzený k doživotí za to, že zabil a zneužil více jak 14 žen. On sám se přiznává k 15. A v dalších třech vraždách je hlavním podezřelým, bohužel se to nedokázalo prokázat. A svůj trest si odpíkává ve washingtonské věznici Walla Walla. Kenneth se narodil 22. května 1951 v Rochesteru ve státě New York jako čtvrté dítě Florence Kingové. Florence v té době bylo 17 let a živila se jako go-go tanečnice a okamžitě de facto hned po tým porodu dala Kennetha k adopci. Kennethův biologický otec dosud není znám. Když malému Kennethovi byly 3 měsíce, adoptovala ho Frances Bianchi spolu se svým manželem Nicholasem. Bohužel tento manželský pár nemohl nikdy otěhotnět a adopce byla jediná volba. Jeho adoptivní maminku Frances po celý život sužovaly těžké deprese a byla úzkostlivou hypochondričkou. Většinu svých problémů se jí podařilo schovat za přehnanou starostlivost a také za začínající totalitní chování vůči malému Kennovi, čímž zapříčinila budoucí nenávistné a agresivní chování Kenna k ženám. Naopak Kenneth údajně miloval svého otce Nicholase, i když on zrovna nebyl nějaký příklad nějakého super vzoru. Nicholas byl totiž notorický hráč a většinu výplaty prohrál a sázením si nadělal dluhy. A samozřejmě lichváři mu začali vyhrožovat, že ho zastřelí, jestliže dluhy nesplatí, a tak rodina byla nucena velmi často měnit bydliště. Když bylo malému Kennovi 5 let, utrpěl první ze dvou vážných poranění hlavy. Utíkal po betonových schodech, zakopl a rozbil si hlavu. Pouze o měsíc později spadl na hřišti z prolézačky, když si hrál se svými vrstevníky. Během pádu několikrát narazil hlavou na ocelovou příčku a měl zlomený nos. Ken často přitahoval nehody, místo chůze raději utíkal a neustále zakopával. Tento pád ale způsobil daleko horší důsledky, které ruinovaly jeho již tak nalomené sebevědomí. Začal se v průběhu dne pomočovat, získal tiky v obličeji a ve stejný čas mu začalo velmi silné astma. Kvůli těmto problémům se malý Kenneth uzavřel do sebe, zamkl se na půdě domu a trávil celé hodiny o samotě. Nicholasovi se podařilo ušetřit nějaké ty peníze, splatit dluhy a odstěhovat se společně s rodinou zpátky do Rochesteru. V roce 1960 Kenneth na výzvu společnosti pro prevenci krutého zacházení s dětmi navštívil krátkodobě nemocniční kliniku v Rochesteru. Pozvání bylo evidentně doporučeno ze strany školy a z agentury, která zprostředkovávala adopci Kenna. A co všechno se zjistilo u Kenna? Hromadu špatných věcí. Bylo zjištěno mnoho fobií, třeba jako je závislost na matce, která ho naprosto ovládala. Již v 9 letech byl rozpolcenou osobou a potlačoval sobě velikou agresi. V roce 1961 ho opět pozvali na vyšetření, které si požádala tenkrát škola kvůli jeho vysokým absencím. Tehdejšího lékaře velmi znepokojovalo to, že se Ken pomočuje, ale jeho tehdejší matka nechtěla o žádné léčbě vůbec slyšet. V červnu 1965 otec Nicholas zemřel na srdeční infarkt. Samozřejmě, jak už to tak bývá, tak tahle smutná událost zapříčinila to, že se Ken přestěhoval se svou matkou do nového města. Čímž byl opět vytržen ze školského prostředí, které aspoň jakž tak znal. Ve druhém ročníku střední školy měl Kenneth první sexuální styk s dívkou. Ve svém rukopise tvrdí, že to byl nejkrásnější zážitek, který do té doby prožil. Jenže to mělo velký háček. Té dívce bylo tehdy 9 let. Dále přiznává, že do svých 18 let měl pohlavní styk s dalšími dívkami, o kterých mluví jako o ženách, ale jejich věk se pohyboval od 9 do 14 let. Teď si přečteme krátký úryvek Kennetha z knihy Zpověď sériových vrahů 2. K našemu prvnímu pohlavnímu styku došlo u ní doma, když její rodiče a sestra odjeli pryč. Bylo to krátké a já byl tak nervózní, že se mi třásly ruce. Usilovně jsem se snažil, aby byl trpělivý a něžný, jen tak, jak může muž být. Kenneth si chtěl splnit svůj životní sen a stát se policistou a v roce 1970 nastoupil na policejní akademii. Bohužel v žádném předmětu nevynikal a velmi záhy musel akademii opustit kvůli špatnému prospěchu. V roce 1971 se Ken oženil s Brendou Beckovou, která ho vyhodila po jisté době na ulici, jelikož ho přistihla při nevěře. A to už asi na Kena byly velký páky, protože se nemohl stát ani policistou a ještě se mu zbortilo manželství. První vražda se stala dne 16.11.1971, kde obětí se stala desetiletá Carmen Colonová.
Kenneth shodou náhod pár dní před unesením dívky po třetí propadl u zkoušek a manželka ho vyhodila z bytu. Druhou zavražděnou dívkou byla Vanda Valkovicová, 11 let. Tato událost se stala krátce poté, co Kennetha vyhodila milenka z bytu, jistá Donna Duroncová. Třetí vražda se stala v listopadu 1973. Obětí byla 11-letá Michelle Menzová. Všechny tři dívky byly uškrcené, znásilněné a na jejich oblečení se našly chlupy bílé kočky. Svědkové tvrdí, že je naposledy viděli s bělochem, který řídil bílou limuzínu. Ken si vymyslel alibi, které tehdy policie vůbec neprošetřila a odmítl taky dát nějaké tělesné tekutiny. Dodnes nebyl z těchto vražd nikdo usvědčen. Kenova adoptivní matka Frances v roce 1992 řekla policii: zdálo se, že pokaždé, když se Ken pohádal se svou přítelkyní nebo měl nějaký problém, šel ven a někoho zabil. V roce 1975 se Kenneth přistěhoval ke svému adoptivnímu bratranci Angelovi Buenovi do Los Angeles. Získal práci v realitní kanceláři California Land Title na pozici úředníka. Na pracovním silvestrovském večírku roku 1977 se Kenneth seznámil s krásnou brunetou Kaylee Kay Boydovou. Začali se intenzivně scházet, ale Kelly po měsíci vztah ukončila. Kenneth se ale nevzdal a po čase vztah opět obnovil a začali spolu bydlet. V květnu 1977 dokonce Kelly s Biankým otěhotněla a jelikož Ken měl mnohem nižší plat než Kelly, snažil se vydělat peníze i z podvodů a drobných krádeží. Asi takový ten největší podvod se mu stal celkem osudným. Založil si totiž psychologickou poradnu a udělal si falešný diplom a padělal děkovné dopisy z institucí. Na to jeho přítelkyně tehdejší přišla, chtěla se s ním okamžitě rozejít. Ovšem Ken hrál na city, že má rakovinu plic a ať s ním zůstane, že umírá. Ovšem netrvalo to dlouho a jak Kelly zjistila, že je Ken notorický lhář, okamžitě ho vyhodila na ulici. Týden na to byla Kenovi představena 16-letá Sabra Hananová. Ovšem to by nebyl Ken, aby nevymyslel svůj brutální plán. Přinutil totiž Sabru, aby dělala prostitutku. Jednoho večera ji opil a přivedl k bratranci Buenovi, kde ji opakovaně znásilňovali a pod výhruškou smrti donutili přivést její kamarádku 15-letou Becky Spearsovou. Když se jednou Becky, která dělala prostitutku, rozbrečela a vysvětlila, za jakých podmínek musí práci prostitutky vykonávat, tak jistý bohatý právníky odvezl na letiště, koupil letenku domů a dali peníze na cestu. Jakmile Buenovi s Biankým pohrozil fyzickým útokem na jejich osobu, museli propustit i druhou dívku. Ovšem tento příjem se jim ale zamlouval a tehdy koupili od jisté prostitutky seznam jejich zákazníků, kteří pravidelně využívali eskortní služby. Ovšem bratranci nebyli hloupí a záhy zjistili, že seznam je falešný. V návalu toho steku vyhledali tu jistou prostitutku, která jim prodala ten seznam a stala se první obětí škrtičů z Hillside. A všechny ostatní vraždy byly úplně stejný, jako by přes kopírán. Nyní si řekneme oběti škrtičů z Hillside. Laura Collinsová, 26 let, prostitutka. Prostitutka, která jim prodala ten falešný seznam zákazníků, první oběti Biankyho a Buona. Na seznam obětí byla přidána až v roce 1978 pro dostatek důkazů po dlouhém vyšetřování. Naposledy viděna 4. září 1977 a tělo nalezeno 9. září 1977 uškrcena. Jolanda Washingtonová, 19 let, servírka, prostitutka, kamarádka Laury Collinsové, matka 2,5leté holčičky. Tělo nalezeno 18. října 1977. Znásilněna, uškrcena. Judith N. Millerová, 15 let, prostitutka. Unesena 31. října 1977, téhož dne nalezeno tělo, znásilněna, uškrcena. Tereza Kastinová, 21 let. Servírka, příležitostná prostitutka. Unesena 5. listopadu 1977, tělo nalezeno den poté. Znásilněna tupým předmětem, uškrcena. Jill Barcombeová, 18 let, prostitutka. Naposledy viděna 9. listopadu 1977, tělo nalezeno následující ráno. Znásilněna, uškrcena. Jane Kingová, 28 let, modelka, začínající herečka. Naposledy viděna 9. listopadu 1977. Tělo nalezeno 23. listopadu 1977. Opakovaně znásilněna, uškrcena. Sona Johnsonová, 14 let, školačka. Znásilněna a uškrcena Angelem Buonem, zatímco Bianchi stál před domem s Dolores Capedáovou. Naposledy viděna 13. listopadu 1977. Společně se svojí kamarádkou Dolores. Tělo nalezeno 20. listopadu 1977.
Dolores Capadeová, 12 let, školačka. Tělo nalezeno 20. listopadu 1977. Znásilněna, uškrcena. Kathleen Robinsonová, 17 let, studentka. Unesena 16. listopadu 1977. Tělo nalezeno den poté. Uškrcena, podříznuté hrdlo. Kristýna Veklérová, 20 let, studentka. Žila s Biankým ve stejné ulici. Kennedy nadbíhal, ale ona odmítala s ním jít na jakoukoliv schůzku. Byla mučena vpichováním vzduchu do žil, posléze injekčně vpraveny žíravé čistící prostředky. Den smrti 19. listopadu 1977. Tělo nalezeno 20. listopadu 1977. Znásilněna, udušena plynem. Lauren Rea Wagnerová, 18 let, studentka, sekretářka. Tělo nalezeno 29. listopadu 1977. Znásilněna, mučena elektrickým proudem, uškrcena. Kimberly Diane Martinová, 17 let, prostitutka. Zabita 13. prosince 1977. Nalezeno tělo 14. prosince 1977. Znásilněna, mučena, uškrcena. Cindy Hadpetová, 20 let, servírka, telefonní operátor. Nalezeno tělo 17. února 1978. Znásilněna, mučena, uškrcena. Cindy byla poslední obětí škrtičů z Hillside a zároveň poslední vražda Kennetova bratrance Buona. Ovšem Ken svoji vraženou éru ještě neukončil. Opustil Los Angeles, jelikož došlo na ostrou výměnu názoru mezi ním a Angelem. Usadil se v Bellinghamu s Kelly, se kterou se mu podařilo opět urovnat vztah a získal práci u bezpečnostní služby WSA. Oběti v Bellinghamu byly dvě. Karen Mendicová, 22 let, studentka pokladní. Naposledy viděna 11. ledna 1979. Tělo nalezeno den poté, znásilněna, uškrcena. Diane Wilderová, 20 let, studentka. Kamarádka a spolubydlící Karen Mendicové. Naposledy viděna 11. ledna 1979. Tělo nalezeno 12. ledna 1979 s tělem Karen. Znásilněna, uškrcena. Karen získala od Kenneta nabídku ohlídat dům za $100 na hodinu. S touto brigádou se Karen pochlubila dvěma svým kamarádům a snažila se je uklidnit tím, že si do domu pozvala svoji spolubydlící Dianu. Tato brigáda samozřejmě byla ale jen pastí, kterou Bianchi využil k znásilnění a následnému zabití dvou mladých žen. Jelikož se Karen s Dianem nevrátili včas, jeden z kamarádů zavolal dispečerce společnosti WSA, kde pracoval Bianchi, a dožadoval se informací ohledně brigády, kterou Karen přijala. Samozřejmě hned na to začalo pátrání po mladých dívkách, protože v seznamech žádný údaj o hlídaném domu nebyl, pochopitelně. Policie se dostala do bytu dívek, našli na stole Dianin vzkaz pro Karen s telefonním číslem a Bianchiho jménem. Druhého dne se našlo zaparkované Karenino auto s těly Karen a Dian na zadní sedačce. Kenneth Bianchi byl ihned zatčen a poslán do vazby. Svědek potvrdil, že ze slepé ulice kolem 10. hodiny večerní se vyřítilo firemní auto s logem firmy WSA. Kenneth volil k výslechu na detektoru lži, který potvrdil nevěrohodnost jeho výpovědi. Bianchi ze strachu z trestu smrti na radu obhájce prohlásil, že je nevinný z důvodu nepříčetnosti. Byla přezkoumána jeho minulost a výsledky byly pro Kena zcela zásadní. Bylo zjištěno, že Ken mohl být jako dítě zneužíván a jeho duševní rovnováha byla narušena. Odborné výsledky nevyloučily ani mnohočetnou poruchu osobnosti. Tahle informace ho nadchla, protože zjistil, že si teďka může vymýšlet a přemýšlel, jak to udělá. Absolutně nechápu, jak je možný, že ten Kenneth mohl ve své celé získat přístup ke knihám. Právě tady s tou nemocí to je mnohočetné poruše osobnosti, protože dokázal oblbnout de facto 6 lékařů na tom, že opravdu trpí tady tou mnohočetnou poruchou osobnosti. Ken už si myslel, že má vyhráno a že to bude všechno v pořádku. Ale měl tu smůlu, že tady byl ještě 7. doktor. Tím, že Bianchi sehrál příchod do hypnotického tranzu a vymyslel si další osobnost, s čímž měl být Billy, svou lež o nemoci prozradil. Obvinění za vraždy, ve kterým se přiznal jako Steve, na sebe nenechala dlouho čekat. On totiž sehrál divadlo, že má tu rozpolcenou osobnost a že teďka je Steve, předtím je Kenneth a takový věcí prostě. Kenneth Bianchi byl odsouzen 19.10.1979 za zabití 7 žen. Dohoda o poskytnutí důkazu výměnou za život nabyla opět v platnost. Pouhé 3 dny poté byl zadržen Angelo Bueno. Ten byl odsouzen v dubnu 1984 za 10 vražd mladých žen. Kennethovy ženy ve věznici. Již ve vazební věznici Kenneth stačil okouzlit jistou Veroniku, scenáristku pracující na hororovém krváku o sériové vražetkyni. Tahle Veronika totiž poprosila Kennetha, jestli by si nemohl přečíst scénář a trochu jí vypomohl s detaily. Ovšem po výměně několika dopisů se Veronika do Kennetha zamilovala
a chtěla mu pomoct ven z vězení. Společně vymysleli ďábelský plán, kdy měla Verlin, což ji tak jakoby říkal, napodobit vraždy škrtičů z Hillside. Důmyslný plán ale nevyšel díky shodě náhod. První žena, kterou vybrali pro tento plán, byla odbornící na bojová umění, takže při potyčce Veroniku přeprala a utekla. Policie Verlin dopadla a odsoudila na 15 let odnětí svobody za snahu napodobit vraždy škrtičů z Hillside pro Kennetovo osvobození. Kennet v roce 2005 podal již několikáté odvolání proti odsouzení za vraždy, kterým se v minulosti přiznal. Angelo Bueno 21. září roku 2002 zemřel na zástavu srdce ve věku 64 let. A pokud ještě neumřel, tak ta obluda žije dodnes. Je to moje první takový povídací další video. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mě napíšete, a pokud se vám video nelíbilo, tak mě napište prosím, co mám zlepšit, protože toto je pro mě první video svého druhu a chtěl jsem si to prostě zkusit, takže vám přeju hezký zbytek dne, večera, záleží, když se díváte na video. Tak děkuju moc.